29. července 1883 se v malé vesnici do Via di Predapio v italském regionu Emilia-Romagna narodí chlapec jménem Benito Amilcare Andrea Mussolini. Nikdo tehdy netuší, že právě tento syn chudého kováře jednou vytvoří první fašistickou diktaturu v moderní Evropě. Mussolini vyrůstá v poměrně chudých podmínkách. Jeho otec Alessandro Mussolini pracuje jako kovář. Je hlasitý, impulzivní a silně politicky založený. Obdivuje socialismus, revoluci a radikální politické myšlenky. Malý Benito vyrůstá v prostředí plném hádek, politiky a nenávisti vůči autoritám. Jeho matka Rosa Maltoni je naopak klidná a hluboce věřící učitelka. Snaží se syna vést k disciplíně a vzdělání, jenže Benito má mnohem blíž k otci. Už jako malé dítě je známý svou agresivitou. Často se pere, je výbušný a velmi špatně snáší autority. Ve škole bývá problémovým žákem a několikrát je potrestán za násilné chování. Jednou dokonce pobodá spolužáka nožem. Přesto není hloupý, naopak. Mussolini je inteligentní, rychle chápe nové věci a už v mládí dokáže silně působit na ostatní lidi. Má charisma a především má obrovské ego. Itálie je tehdy mladý stát. Teprve několik desetiletí před Mussoliniho narozením došlo ke sjednocení Itálie. Jenže země zůstává chudá, rozdělená a politicky nestabilní. Mnoho Italů žije v bídě a společností se šíří radikalismus, socialismus, anarchismus i nenávist vůči elitám. A právě v tomto prostředí Mussolini vyrůstá. Benito už jako mladík obdivuje sílu, násilí, revoluci a myšlenku silného vůdce. Zároveň ale nenávidí disciplínu, která je mu vnucována. Často působí dojmem člověka, který chce bojovat proti celému světu. Na konci 19. století začíná stále více číst. Zajímá se o filozofii, politiku, revoluční myšlenky i socialistické autory. Obdivuje například Karla Marxe nebo Friedricha Nietzscheho. Právě kombinace socialismu, nacionalismu a kultu síly později výrazně ovlivní vznik fašismu. V roce 1900 vstupuje Mussolini do italské socialistické strany. Je mu teprve 17 let a už tehdy je jasné, že nechce žít obyčejný život. Touží pomoci, vlivu a pozornosti. Touží stát se mužem, kterého budou poslouchat davy. Na přelomu století je Benito Mussolini stále jen mladý rebel z chudé italské vesnice. Jenže pod agresivním chováním už začíná vznikat něco mnohem nebezpečnějšího. Fanatická víra, že právě on je předurčen změnit Itálii. Na začátku 20. století je Benito Mussolini mladý, chudý a plný vzteku. Itálie prochází ekonomickými problémy, sociálními nepokoji a hlubokým rozdělením společnosti. Dělníci stávkují, rolníci žijí v chudobě a radikální politické myšlenky získávají stále větší podporu. Právě v tomto prostředí Mussolini nachází své místo. Po vstupu do italské socialistické strany se rychle zapojuje do politického aktivismu. Působí jako řečník, novinář, agitátor a velmi brzy se ukáže, že má mimořádný talent ovládat davy. Mussolini dokáže mluvit hlasitě, agresivně, emotivně. Jeho projevy působí skoro jako útok. Nepůsobí jako klidný politik, spíš jako člověk, který chce strhnout celé náměstí k revoluci. A právě tím si získává popularitu. Jenže Mussolini není pouze socialista. Už tehdy je posedlý silou, konfliktem a myšlenkou násilné změny společnosti. Nevěří v kompromisy. Nevěří v demokracii a stále více obdivuje tvrdost a disciplínu. Kvůli své radikální činnosti má opakované problémy se zákonem. Je několikrát zatčen za podněcování nepokojů, násilné protesty i útoky proti autoritám. Jenže každé zatčení mu zároveň přináší větší publicitu. Mussolini začíná chápat něco velmi důležitého, že politika není jen o myšlenkách, ale i o emocích, strachu a síle. V roce 1902 odjíždí do Švýcarska, částečně kvůli práci, ale také proto, aby unikl vojenské službě. Ve Švýcarsku žije v chudobě a střídá různá zaměstnání. Dělník, zedník, pomocná práce. Zároveň ale pokračuje v politickém aktivismu a právě zde se ještě víc radikalizuje. Mussolini čte Karla Marxe, Vladimíra Lenina i revolucionáře a anarchisty z celé Evropy. Jenže už tehdy se od klasického socialismu mnohem liší. Nezajímá ho jen dělnická revoluce. Mussolini stále více přemýšlí o národu, síle státu, disciplíně a násilí jako nástroje politiky. Po návratu do Itálie pokračuje jako novinář a socialistický aktivista. A jeho kariéra roste rychle. V roce 1912 se stává šéfredaktorem socialistických novin Avanti, jednoho z nejvlivnějších levicových deníků v Itálii.
A právě zde se z Mussoliniho stává celostátně známá osobnost. Jeho články jsou agresivní, radikální, plné útoku proti monarchii, kapitalismu, církvi i bohatým elitám. Mussolini si postupně buduje image revolucionáře lidu, jenže pod povrchem už začíná vznikat něco jiného. Touha po absolutní moci. Na začátku druhého desetiletí 20. století patří Benito Mussolini mezi nejvýraznější socialisty v celé Itálii. Mnozí věří, že se jednou stane vůdcem levice, jenže událost, která brzy otřese celou Evropou, změní i samotného Mussoliniho. První světová válka. V létě roku 1914 se Evropa propadá do války. Atentát v Sarajevu spouští řetězec událostí, který přivede svět do nejkrvavějšího konfliktu, jaký lidstvo do té doby poznalo. První světová válka začíná a Benito Mussolini stojí před rozhodnutím, které změní celý jeho život. Itálie je zpočátku neutrální a většina socialistů válku odmítá. Italská socialistická strana považuje konflikt za válku bohatých elit, imperialismus a zbytečné zabíjení dělníků. Mussolini nejprve souhlasí, jenže velmi rychle začne měnit názor. Postupně dochází k přesvědčení, že válka může Itálii posílit, sjednotit a vytvořit nový silný národ. Mussolini začíná stále více obdivovat nacionalismus, vojenskou disciplínu, násilí i myšlenku silného státu a právě zde se začíná rodit fašismus. Na podzim roku 1914 Mussolini veřejně podporuje vstup Itálie do války. To vyvolá obrovský skandál. Socialistická strana ho okamžitě obviní ze zrady a nakonec je ze strany vyloučen. Pro mnoho jeho bývalých kolegů se stává zrádcem dělnického hnutí, jenže Mussolini už míří jiným směrem. Krátce na to zakládá vlastní noviny Il Popolo di Italia. Právě zde začíná šířit nové myšlenky, agresivní nacionalismus, kult síly, militarismus a víru, že válka očistí společnost. V roce 1915 vstupuje Itálie do války na straně dohody. Mussolini je nadšený a brzy sám nastupuje do armády. Na frontě poznává realitu moderní války. Bahno, krev, dělostřelectvo, smrt. Jenže místo, aby ho válka odradila, ještě více ho radikalizuje. Mussolini začíná věřit, že násilí je přirozenou součástí politiky, slabost je nebezpečná a národ potřebuje tvrdého vůdce. V roce 1917 je během výcviku zraněn explozí minometu. Je převezen do nemocnice a následně propuštěn z armády. Do války už se nevrátí. Jenže psychologicky ho konflikt změní navždy. Po 4 letech bojů je Evropa zničená. Miliony mrtvých, rozpad starých říší, chaos a v Itálii roste obrovské zklamání. Přestože Itálie patří mezi vítězné státy, mnoho Italů věří, že země byla po válce podvedena. Mluví se o zmrzačeném vítězství. Do ulic vycházejí veteráni, nacionalisté, nezaměstnaní vojáci i radikálové. Itálie se propadá do chaosu, násilí, stávek a politické nestability a Benito Mussolini vidí svou příležitost. Už není socialistou, už nechce revoluci dělníků. Místo toho chce silný stát, poslušný národ a vůdce, který sjednotí Itálii silou. A právě v poválečném chaosu začíná vznikat nové hnutí. Fašismus. Po skončení první světové války je Itálie zemí plnou chaosu. Ekonomika kolabuje, nezaměstnanost prudce roste, do ulic se vracejí miliony vojáků, kteří nemají práci, cítí se zrazeni a ztrácejí víru ve stát. Celou zemí se šíří stávky, násilí, obsazování továren i strach z komunistické revoluce a Benito Mussolini vidí obrovskou příležitost. 23. března 1919 zakládá v Miláně nové politické hnutí. Fasci Italiani di Combattimento. Italské bojové svazy. Právě zde se rodí fašismus. Mussoliniho nové hnutí je zvláštní směsicí nacionalismu, militarismu, populismu, násilí i revoluční rétoriky. Fašismus odmítá demokracii, liberalismus, komunismus i klasický socialismus. Místo toho staví na jediné věci – síle. Mussolini tvrdí, že Itálie potřebuje disciplínu, pořádek, poslušnost a silného vůdce. Podle něj demokracie pouze oslabuje stát, vytváří chaos a rozděluje národ. Fašismus naopak slibuje jednotu, národní hrdost a obnovu velikosti Itálie. Jenže zpočátku není Mussolini příliš úspěšný. Ve volbách roku 1919 jeho hnutí téměř propadá. Mnoho Italů ho stále vnímá jen jako hlučného radikála, jenže Mussolini velmi rychle pochopí jednu zásadní věc. Volby sami o sobě nestačí a právě tehdy začíná organizovat ozbrojené skupiny známé jako skvadristi.
Fašistické bojůvky. Kvůli černým uniformám dostanou později přezdívku Black Shirt. Černé košile. Tyto oddíly útočí na socialisty, odboráře, novináře, komunisty i politické odpůrce. Fašisté zapalují redakce, bijí odpůrce, ničí kanceláře a často vraždí. Násilí se stává hlavním nástrojem fašismu. Jenže mnoho bohatých Italů začíná Mussoliniho podporovat. Proč? Protože se bojí komunismu. Po ruské revoluci mají italští průmyslníci i politici strach, že podobná revoluce vypukne v Itálii. A Mussolini slibuje jediné. Pořádek. I kdyby měl být nastolen násilím. Fašistické oddíly se proto rychle rozrůstají. Do hnutí vstupují veteráni, nacionalisté, mladí radikálové i lidé zklamaní demokracií. A Mussolini postupně buduje vlastní kult osobnosti. Jeho projevy jsou čím dál teatrálnější. Mluví hlasitě, agresivně a s dramatickými gesty. Davům nabízí sílu, hrdost a jednoduché nepřátele. Přesně to, co mnoho lidí v době chaosu chce slyšet. V roce 1921 zakládá národní fašistickou stranu a fašismus se začíná měnit z násilného hnutí v reálnou politickou sílu. Itálie mezi tím dál slábne, vlády se rychle střídají, ulice ovládá násilí a Benito Mussolini začíná stále více věřit, že nastal jeho čas. Čas převzít celou zemi. Na začátku 20. let se Itálie propadá do stále většího chaosu. Stávky ochromují průmysl, socialisté a komunisté organizují protesty. V ulicích dochází téměř každý den ke střetu mezi různými politickými skupinami a vláda působí slabě a bezmocně. Právě v této atmosféře začíná Benito Mussolini prudce růst. Jeho fašistické oddíly Black Shirt, černé košile, se postupně mění v organizovanou polovojenskou sílu. Jejich členové nosí černé uniformy, obušky, pistole a často i vojenské vybavení z první světové války. Mnozí z nich jsou bývalí vojáci, kteří po válce nedokázali najít místo v normálním životě. Fašisté začínají systematicky používat násilí jako politický nástroj. Napadají socialistické noviny, odbory, radnice i politické schůze. Lidé jsou byti, unášeni, mučeni a někdy i vražděni a policie často nezasahuje. Mnoho úředníků, policistů i podnikatelů totiž začíná fašisty tiše podporovat. Ne proto, že by všichni milovali Mussoliniho, ale protože se bojí komunistické revoluce. A fašisté působí jako síla, která dokáže obnovit pořádek. Mussolini přitom velmi chytře kombinuje dvě tváře. Na veřejnosti vystupuje jako politik a vlastenec a v zákulisí podporuje brutalitu svých oddílů. Právě tahle kombinace legality, propagandy a násilí se později stane typickým znakem fašistických režimů. Černé košile pochodují italskými městy s vlajkami, pochodněmi a vojenskou disciplínou. Vytvářejí obraz síly, jednoty a pořádku. Mnoho obyčejných Italů jim začíná fandit, protože demokracie mezi tím působí stále slabší. Mussolini zároveň dokonale chápe sílu médií. Noviny i plakáty ho zobrazují jako energického vůdce, muže činu a zachránce Itálie. Postupně vzniká kult osobnosti a Mussolini si tuto pozornost doslova užívá. V roce 1922 už fašisté ovládají velkou část ulic. V některých regionech prakticky nahrazují stát a Mussolini začíná otevřeně naznačovat, že pokud vláda nepřidá moc dobrovolně, fašisté si ji vezmou silou. Italská vláda je stále slabší, premiéři se rychle střídají, parlament působí paralyzovaně a mnoho lidí začíná věřit, že demokracie selhala. Právě to je okamžik, na který Mussolini čekal. Na podzim roku 1922 začíná plánovat operaci, která změní dějiny Itálie. Akci, která se později stane legendou fašistického hnutí. Pochod na Řím. Na podzim roku 1922 je Itálie ochromená strachem a politickým chaosem. Vláda ztrácí autoritu, parlament působí bezmocně a fašistické oddíly stále častěji ovládají ulice. Benito Mussolini mezitím dochází k přesvědčení, že nastal čas převzít moc. Ve skutečnosti si Mussolini uvědomuje jednu důležitou věc. Fašisté zatím nejsou dost silní na skutečnou občanskou válku, jenže zároveň dobře chápe psychologii davu. Ví, že síla často působí důležitěji než realita a že strach může zlomit vládu rychleji než armáda. Na konci října 1922 začínají tisíce fašistů mířit směrem k Římu. Černé košile obsazují nádraží, pošty, úřady i strategická místa po celé zemi. Celá akce dostává název Pochod na Řím. Fašistická propaganda později vytvoří obraz obrovské revoluce. Ve skutečnosti je ale situace mnohem složitější. Mussolini sám se v té době nenachází v čele pochodu. Zůstává v Miláně a čeká, jak se situace vyvine. Pokud by armáda zasáhla tvrdě, fašisté by byli pravděpodobně poraženi. Jenže klíčové rozhodnutí přichází od italského krále.
Král Viktor Emanuel III. Stojí před zásadní volbou. Premiér žádá vyhlášení výjimečného stavu a použití armády proti fašistům. Král ale odmítá podepsat rozkaz. Dodnes historici diskutují proč. Možná se bál občanské války, možná podcenil Mussoliniho a možná věří, že ho dokáže kontrolovat. A právě tímto rozhodnutím se osud Itálie mění. 29. října 1922 posílá král Mussolinimu telegram. Žádá ho, aby přijel do Říma a sestavil novou vládu. Mussolini mu je tehdy pouhých 39 let a stává se nejmladším premiérem v moderních dějinách Itálie. Když Mussolini přijíždí do Říma, vystupuje sebevědomě a teatrálně. Je oblečený v černé, působí jako muž, který právě zachránil národ a fašistická propaganda okamžitě začíná vytvářet legendu. Legendární příběh o tom, jak Mussolini silou převzal Itálii. Ve skutečnosti se k moci dostal kombinací násilí, zastrašování, propagandy a slabosti demokratického systému. A právě to je jeden z nejdůležitějších momentů moderních dějin, protože ukazuje, že demokracie může padnout i bez velké války. Stačí chaos, strach, slabé instituce a člověk, který slíbí pořádek za každou cenu. Mussolini zpočátku tvrdí, že bude respektovat demokracii. Mnoho Italů mu věří, jenže ve skutečnosti už začíná budovat diktaturu a Itálie se pomalu mění v první fašistický stát Evropy. Benito Mussolini právě dosáhl toho, o čem snil od mládí. Moci. Jenže pro něj to není konec. Je to teprve začátek. Když se Benito Mussolini v říjnu roku 1922 stává premiérem Itálie, mnoho lidí stále věří, že jde jen o dalšího politika v nestabilní zemi. Dokonce i část italských elit si myslí, že fašisty uklidní, využijí proti levici a později je odstaví. Jenže Mussolini má úplně jiné plány. Zpočátku postupuje opatrně, navenek tvrdí, že respektuje parlament, monarchii i ústavu. Ve skutečnosti ale začíná systematicky rozebírat demokracii krok za krokem a právě v tom spočívá jeho nebezpečnost. Mussolini velmi dobře chápe, že diktatura nemusí vzniknout během jediné noci. Může vznikat pomalu, za potlesku davů. Fašisté postupně získávají kontrolu nad policií, úřady, školstvím i médií. Odpůrci režimu jsou zastrašováni, napadáni nebo zmizí z veřejného života a černé košile dál terorizují ulice. Mussolini zároveň buduje obraz nové Itálie. Tvrdí, že fašismus obnoví národní hrdost, ukončí chaos a vrátí zemi sílu. Mnoho lidí mu začíná věřit, protože po letech nestability působí jako muž, který konečně jedná rozhodně. V roce 1923 prosazuje Acerbolò, nový volební zákon. Podle něj získá nejsilnější strana automaticky většinu křesel v parlamentu. Právě tím si Mussolini připravuje cestu k absolutní moci. Volby roku 1924 probíhají v atmosféře násilí, zastrašování a manipulace. Fašisté vítězí. Jenže krátce po volbách vystoupí socialistický politik Giacomo Matteotti. Ve slavném projevu veřejně obviní fašisty z podvodu a brutality a několik dní poté je unesen. 10. června 1924 je Matteotti zavražděn. Celou Itálii projede šok. A mnoho lidí začíná chápat, že fašismus není jen politické hnutí, ale násilný režim. Mussolini se ocitá pod obrovským tlakem. Někteří politici očekávají jeho pád, jenže místo toho Mussolini udělá přesný opak. 3. ledna 1925 pronese v parlamentu zásadní projev. Prakticky přebírá politickou zodpovědnost za fašistické násilí a zároveň dává jasně najevo, že opozici zničí. Právě tento okamžik historici často označují za skutečný vznik fašistické diktatury v Itálii. Během následujících měsíců Mussolini zakazuje opoziční strany, omezuje svobodu tisku, zavádí cenzuru a posiluje tajnou policii. Demokracie v Itálii fakticky končí. Mussolini začíná používat titul Il Duce, vůdce, a celý stát se postupně mění v obrovské divadlo propagandy. Fašistický režim chce kontrolovat školství, kulturu, média i způsob, jakým lidé přemýšlí. Děti se učí oslavovat Mussoliniho už ve škole. Noviny tisknou jeho fotografie každý den. Propaganda vytváří obraz neomylného vůdce, zachránce národa a nového římského císaře. Jen během několika let se Benito Mussolini změnil z radikálního novináře v nejmocnějšího muže Itálie. Evropa zatím stále ještě netuší, že právě vznikl režim, který se brzy stane inspirací pro mnohem temnější diktaturu. Nacistické Německo. Po roce 1925 už Benito Mussolini prakticky nečelí skutečné opozici. Demokracie v Itálii byla zničena. Odpůrci režimu sedí ve vězení, odcházejí do exilu nebo mlčí ze strachu.
a Mussolini začíná budovat něco mnohem většího než jen diktaturu. Buduje kult osobnosti. Fašistická propaganda zaplavuje celou zemi. Mussoliniho tváře všude. Na plakátech, v novinách, ve školách, kinech i továrnách. Italové mají neustále vidět jedinou věc. Il Duce. Režim vytváří obraz Mussoliniho jako neomylného státníka, geniálního vůdce, muže činu i symbolu síly nové Itálie. Propaganda tvrdí, že pracuje víc než ostatní, nikdy se neunaví a vždy ví, co je pro národ nejlepší. Mussolini si tuto roli doslova užívá. Při projevech dramaticky gestikuluje, vypíná hruď, zvedá bradu a používá teatrální mimiku. Jeho veřejná vystoupení připomínají téměř divadelní představení. A davy reagují nadšeně. Fašistický režim zároveň usiluje o vytvoření nového Itala. Člověka disciplinovaného, poslušného, silného a ochotného obětovat se pro stát. Fašismus proniká do každodenního života. Děti vstupují do fašistických mládežnických organizací, kde se učí poslušnosti, vojenské disciplíně i bezpodmínečné oddanosti režimu. Školství je plně pod kontrolou státu, učitelé musí podporovat fašismus a děti jsou vedeny k tomu, aby Mussoliniho téměř uctívali. Fašistický režim kontroluje i média. Noviny podléhají cenzuře, kritika režimu prakticky mizí a propaganda neustále opakuje, že Itálie znovu stoupá mezi velmoci. Mussolini se zároveň snaží navázat na slávu starověkého Říma. Mluví o obnově římské velikosti, novém impériu a osudu Itálie stát se dominantní mocností Středomoří. Právě zde vznikají základy jeho imperiálních ambicí. Přesto fašistická Itálie není tak silná, jak propaganda tvrdí. Za velkolepými přehlídkami se skrývá slabá ekonomika, korupce, problémy průmyslu i neefektivní armáda. Jenže propaganda vytváří iluzi síly a mnoho Italů jí věří. Mussolini mezi tím získává stále větší mezinárodní pozornost. Někteří zahraniční politici ho dokonce obdivují. V očích části světa působí jako energický vůdce, muž, který zastavil chaos a zachránil Itálii před komunismem. Dokonce i mladý Adolf Hitler sleduje Mussoliniho s obrovským obdivem. Jenže Mussolini nechce být pouze diktátorem Itálie. Touží po něčem mnohem větším. Po impériu. A právě tato touha brzy přivede Itálii k válce. Když Benito Mussolini přebírá moc v Itálii během pochodu na Řím, Adolf Hitler je ještě relativně neznámým radikálem v Německu. A právě Mussolini se pro něj stává obrovskou inspirací. Hitler obdivuje téměř všechno. Fašistické pochody, propagandu, kult vůdce, násilné oddíly i způsob, jaký Mussolini ovládl stát. Mnoho historiků se shoduje, že bez Mussoliniho by nacismus pravděpodobně nevypadal stejně. Hitler tehdy ještě není vůdcem Německa, ale už buduje vlastní hnutí, NSDAP, a inspirace fašistickou Itálii je viditelná téměř všude. Nacisté přebírají masové pochody, symboliku, uniformy, propagandistické akce i kult silného vůdce. Dokonce i Hitlerovy polovojenské oddíly Sturmabteilung připomínají Mussoliniho černé košile. V roce 1923 se Hitler pokusí o vlastní převrat, mnichovský pivní půjč. Doufá, že zopakuje Mussoliniho pochod na Řím. Jenže pokus selže a Hitler končí ve vězení. Přesto dál Mussoliniho obdivuje. Ve 20. letech je Mussolini v Evropě často vnímán jako moderní vůdce, muž pořádku a hráz proti komunismu. Hitler je naopak považován za extrémního radikála, dokonce i Mussolini se na něj zpočátku dívá s určitou nadřazeností. Když se Hitler v roce 1933 stává německým kancléřem, Mussolini už vládne v Itálii více než 10 let. A zpočátku mezi nimi nepanuje úplná důvěra. Mussolini například sleduje s obavami Hitlerovy plány vůči Rakousku. Itálie tehdy nechce silné Německo přímo na svých hranicích. Situace se ale postupně mění. Oba režimy spojuje nacionalismus, diktatura, militarismus i nenávist vůči demokracii a komunismu. Zároveň oba vůdci milují propagandu, masové projevy a kult vlastní osobnosti. Během 30. let se Hitler stává stále mocnějším. Německo rychle zbrojí, ekonomika roste a nacistický režim působí čím dál silněji. Mussolini mezitím začíná za Německem zaostávat. Právě tady se vztahy mezi oběma diktátory mění. Zatímco dříve Hitler obdivoval Mussoliniho, postupně začíná být jasné, že dominantní postavou se stává právě Němec a Mussolini se stále více dostává do jeho stínu. V roce 1936 vzniká osa Berlín-Řím, spojenectví mezi fašistickou Itálií a nacistickým Německem. A Mussolini se definitivně přiklání k Hitlerovi. Právě v této době začíná přebírat i některé prvky nacistické ideologie, včetně antisemitismu, rasových zákonů i tvrdší represe. A mnoho Italů si začíná uvědomovat, že jejich země směřuje k nebezpečné budoucnosti.
Na konci 30. let už Evropa stojí na pokraji katastrofy a Benito Mussolini, muž, který kdysi inspiroval Hitlera, se pomalu mění v jeho mladšího a slabšího partnera. Ve 30. letech Benito Mussolini stále více touží po jediné věci. Po impériu. Nestačí muž ovládat Itálii. Chce kolonie, vojenskou slávu a postavení velmoci. Touží obnovit velikost starověkého Říma a právě proto si vybírá cíl, který podle něj půjde snadno porazit. Etiopii. Etiopie patří mezi poslední nezávislé státy Afriky a zároveň představuje pro Mussoliniho symbolickou příležitost. Itálie už jednou utrpěla v Etiopii ponižující porážku. V roce 1896 byla italská armáda poražena v bitvě u Advy. Mussolini chce tuto historickou potupu vymazat. Na podzim roku 1935 začíná invaze. Italská armáda pod velením maršála Pietra Badolia překračuje hranice Etiopie z Eritreje i italského Somálska. Itálie má obrovskou převahu. Moderní letadla, tanky, dělostřelectvo i 100 000 vojáků. Etiopská armáda je mnohem slabší a často špatně vyzbrojená, jenže odpor Etiopanů je tvrdší, než Mussolini očekával. A právě zde se naplno ukazuje brutalita fašistického režimu. Italská armáda používá bombardování civilistů, masové popravy i chemické zbraně, především i perit. Použití chemických zbraní je tehdy mezinárodně zakázané. Mussolini ale chce vítězství za každou cenu. Vesnice jsou ničeny, civilisté umírají po tisících a válka se mění v brutální koloniální konflikt. Přesto italská propaganda doma líčí invazi jako civilizační misi, obnovu národní slávy a triumf nové Itálie. Společnost národů invazi odsuzuje a zavádí sankce proti Itálii, jenže reakce světových mocností je slabá. Británie i Francie se obávají, že příliš tvrdý postup by mohl Mussoliniho přiblížit k Hitlerovi. A právě to se nakonec stane. V květnu roku 1936 vstupují italští vojáci do Addis Abeba. Etiopie padá a Mussolini slaví obrovské vítězství. V Itálii propuká nadšení. Fašistická propaganda představuje Mussoliniho jako dobyvatele, nového římského císaře a muže, který vrátil Itálii velikost. Mussolini vyhlašuje vznik italského impéria. Ve skutečnosti je ale válka mnohem dražší a krvavější, než režim přiznává, a zároveň má invaze zásadní důsledky pro Evropu. Protože izolovaná Itálie se nyní začíná stále více zbližovat s nacistickým Německem. Adolf Hitler sleduje Mussoliniho tažení s obdivem a zároveň si všímá jedné důležité věci. Že západní mocnosti protestují, odsuzují, ale nakonec nezasáhnou. Právě tato slabost Británie a Francie později povzbudí Hitlera k dalším agresivním krokům. Mussolini mezitím stojí na vrcholu své moci. Miliony Italů ho obdivují. Zdá se, že fašismus vítězí. Jenže pod povrchem už začíná růst něco mnohem nebezpečnějšího. Spojenectví s Adolfem Hitlerem. Po dobytí Etiopie se Benito Mussolini ocitá v částečné mezinárodní izolaci. Británie i Francie sice proti Itálii nevystoupily vojensky, ale vztahy se výrazně zhoršily. A právě v této chvíli se Mussolini stále více obrací k Adolfu Hitlerovi. Ještě před několika lety přitom Mussolini Hitlerem pohrdal. Považoval ho za příliš radikálního, nevyzpytatelného a méně zkušeného. Jenže situace se změnila. Německo rychle sílí a Hitler začíná být dominantní postavou Evropy. V roce 1936 vzniká osa Berlín-Řím. Mussolini poprvé veřejně potvrzuje pevné spojenectví mezi fašistickou Itálií a nacistickým Německem. A Evropa začíná chápat, že se formuje nebezpečný blok diktatur. Oba režimy spojuje nacionalismus, militarismus, kult vůdce, propaganda i nenávist vůči demokracii a komunismu. Zároveň ale mezi nimi existuje zásadní rozdíl. Hitler je fanatický ideolog. Mussolini je spíše pragmatik, posedlý mocí a slávou. Přesto se Mussolini stále více dostává pod Hitlerův vliv. A právě během druhé poloviny 30. let začíná fašistická Itálie přibírat i prvky nacistické ideologie. Velkým symbolem jejich spolupráce se stává španělská občanská válka. V letech 1936 až 1939 podporují Hitler i Mussolini generála Franciska Franka proti republikánské vládě. Itálie posílá vojáky, letadla, tanky i zbraně a válka se stává jakousi generálkou před druhou světovou válkou. Právě zde si Německo i Itálie testují bombardování měst, moderní letectvo i taktiku rychlé války a svět sleduje rostoucí agresivitu fašistických režimů. Mussolini mezitím stále více obdivuje Hitlerovu moc. Německo ekonomicky roste, zbrojí obrovským tempem a působí stále silněji.
Ve srovnání s tím začíná Itálie vypadat slabší a Mussolini to velmi těžce nese. V roce 1938 Hitler provádí anšlus Rakouska. Ještě o několik let dříve by proti tomu Mussolini pravděpodobně zasáhl. Tentokrát ale neudělá nic. Je stále více závislý na Německu. Ve stejném roce zavádí Itálie rasové zákony. Pod tlakem nacistického Německa začíná Mussoliniho režim pronásledovat Židy. Mnoho historiků se shoduje, že právě zde se Mussolini definitivně vzdává části vlastní samostatnosti ve prospěch Hitlera. V květnu roku 1939 podepisují oba státy pakt oceli. Formální vojenské spojenectví mezi Itálií a Německem a Mussolini tím prakticky spojuje osud Itálie s Adolfem Hitlerem. Jenže existuje zásadní problém. Itálie není připravená na velkou válku. Armáda postrádá moderní techniku, průmysl nestíhá výrobu a ekonomika je slabší, než propaganda tvrdí. Mussolini to ví, jenže zároveň nechce působit slabě před Hitlerem. Na konci 30. let stojí Evropa na pokraji katastrofy a Benito Mussolini, muž, který kdysi Hitlera inspiroval, se nyní stává jeho spojencem. Spojencem, který brzy zatáhne Itálii do války, na kterou není připravená. 1. září 1939 Německo napadá Polsko a začíná druhá světová válka. Benito Mussolini stojí před problémem. Přestože podepsal s Hitlerem pakt oceli, Itálie není připravená na velký konflikt. Mussolini to velmi dobře ví. Italská armáda trpí nedostatkem moderních tanků, slabým letectvem, špatnou logistikou i nedostatkem surovin. Ekonomika navíc není schopná dlouhodobé války a proto Mussolini zpočátku překvapivě zůstává mimo boj. Itálie vyhlašuje neválečný stav. Nejde o neutralitu, spíš o čekání. Mussolini sleduje, jak rychle Hitler vítězí. Během roku 1940 Německo drtí Polsko, Dánsko, Norsko, Belgii, Nizozemsko i Francii a Mussolini začíná být nervózní. Bojí se, že válka skončí příliš rychle a Itálie nezíská žádnou kořist. Právě tehdy udělá jedno z nejhorších rozhodnutí svého života. 10. června 1940 Benito Mussolini vyhlašuje válku Británii i Francii a Itálie vstupuje do války po boku nacistického Německa. Mussolini je přesvědčený, že konflikt bude krátký. Věří, že Itálie získá nové kolonie, území ve Středomoří a postavení světové velmoci. Jenže realita je úplně jiná. Italská armáda se velmi rychle ukazuje jako nepřipravená. Vojáci často nemají dostatek vybavení, používají zastaralé zbraně a trpí špatným velením. Propaganda sice tvrdí, že Itálie je mocná vojenská síla, ale skutečnost je mnohem horší. Mussolini přesto zahajuje sérii agresivních tažení. Útočí v severní Africe, na Balkáně i proti Řecku. A právě útok na Řecko se mění v katastrofu. V říjnu 1940 napadá Itálie Řecko z území Albánie. Mussolini očekává rychlé vítězství, jenže řecká armáda klade tvrdý odpor a Italové jsou postupně zatlačováni zpět. Celý svět sleduje ponižující selhání fašistické Itálie a Adolf Hitler je rozzuřený. Místo silného spojence musí Německo znovu zachraňovat Mussoliniho armádu. Podobná situace nastává i v severní Africe. Britské jednotky opakovaně porážejí Itálii a Německo musí vyslat Afrika Korps pod vedením Erwina Rommela. Právě od této chvíle je stále jasnější, že Itálie není rovnocenným partnerem Německa. Stává se slabším spojencem závislým na Hitlerovi. Mussolini to těžce nese. Celý život chtěl být dobyvatelem, novým římským císařem, mužem, kterého bude obdivovat svět. Místo toho se stále více stává terčem posměchu. Dokonce i někteří Němci začínají Itálii považovat za přítěž. Jenže Mussolini už nemůže ustoupit. Jeho osud je nyní pevně spojen s Adolfem Hitlerem a čím horší je situace na frontách, tím rychleji se začíná hroutit i samotný fašistický režim v Itálii. Když Benito Mussolini vstupoval do druhé světové války, věřil, že Itálii čeká sláva, nová území a postavení světové velmoci. Jenže místo triumfu přichází katastrofa. Italská armáda selhává téměř na všech frontách. V severní Africe britské jednotky opakovaně porážejí Itálii. V Řecku se invaze mění v ponižující chaos a na východní frontě proti Sovětskému svazu umírají tisíce italských vojáků v nelidských podmínkách. Mussolini mezitím stále vystupuje jako Il Duce, silný vůdce. Jenže realita je stále zoufalejší. Itálie trpí nedostatkem potravin, bombardováním, ekonomickým kolapsem i rostoucí nenávistí obyvatel. Lidé začínají chápat, že fašistická propaganda byla plná lží. Německo mezitím musí stále častěji zachraňovat italské neúspěchy. Adolf Hitler posílá vojáky, techniku i velitele.
A Benito Mussolini se postupně mění ze spojence v problém, který Německo musí řešit. Právě to Mussolini nese velmi těžce. Celý život chtěl působit jako nový César, dobyvatel a muž, kterého bude svět obdivovat. Místo toho sleduje, jak jeho režim ztrácí respekty uvnitř vlastní země. Rok 1942 přináší další těžké porážky. Britové pod vedením Bernarda Montgomeryho vítězí v bitvě u El Alameinu a síly osy začínají ustupovat z Afriky. V témže období se hroutí i německý útok na Sovětský svaz. Bitva o Stalingrad končí katastrofou pro Hitlera. Poprvé začíná být jasné, že osa může válku prohrát. V Itálii roste panika. Bombardování dopadá na Milán, Turín, Neapol i další města. Civilisté umírají po tisících a Mussoliniho popularita prudce klesá. Dokonce i mnozí fašisté začínají pochybovat. Původní nadšení mizí a uvnitř režimu se objevují lidé, kteří si uvědomují, že Mussolini vede zemi do zkázy. V červenci roku 1943 přichází rozhodující úder. Spojenecké jednotky se vylodí na Sicílii. Operace Husky otevírá cestu přímo do Itálie a poprvé se válka dostává přímo na italské území. Mussolini působí stále unaveněji, je nemocný, vyčerpaný a mnozí svědci popisují, že už nepůsobí jako energický diktátor z 20. let. Spíš jako zlomený muž. Fašistická elita mezitím začíná jednat proti němu. Lidé, kteří mu dlouhá léta sloužili, začínají chápat, že pokud Mussolini zůstane u moci, Itálie bude zničena. A právě tehdy se Benito Mussolini poprvé setkává s něčím, co celý život používal proti ostatním. Se zradou. V létě roku 1943 stojí Itálie na pokraji katastrofy. Spojenecké bombardéry ničí města, armáda ustupuje na všech frontách a po vylodění spojenců na Sicílii začíná být jasné, že válka míří přímo do Itálie. Benito Mussolini přitom stále tvrdí, že fašismus zvítězí, Itálie vydrží a Německo situaci zvrátí. Jenže uvnitř režimu už mu přestávají věřit i vlastní lidé. Po více než 20 letech diktatury se fašistická elita začíná obracet proti svému vůdci. Mnozí funkcionáři si uvědomují, že pokud Mussolini zůstane u moci, Itálie bude okupována, režim padne a země skončí v naprostém chaosu. A právě tehdy začíná vznikat spiknutí. 24. července 1943 se schází Velká fašistická rada. Nejvyšší orgán fašistického režimu. Je to historická noc. Poprvé po mnoha letech někdo otevřeně zpochybňuje Mussoliniho moc. Jedním z hlavních kritiků je Dino Grandi. Tvrdí, že Mussolini přivedl Itálii ke katastrofě, válce i národnímu ponížení a navrhuje, aby moc převzal zpět král Viktor Emanuel III. Mussolini je šokovaný. Celý život budoval režim založený na poslušnosti, strachu a kultu vlastní osobnosti a nyní proti němu hlasují lidé, kteří mu léta sloužili. Nad ránem 25. července 1943 Velká fašistická rada hlasuje a Mussolini prohrává. Je to konec fašistické vlády v podobě, jaký znal. Jenže Benito Mussolini stále úplně nechápe, co se děje. Věří, že situaci ještě zvládne a odpoledne odjíždí na schůzku s králem. Právě tam se jeho svět definitivně zhroutí. Král Viktor Emanuel III. Ho přijímá chladně a krátce poté Mussolini oznamuje, že je odvolán z funkce impéria. Po více než 20 letech vlády je konec. Když Mussolini opouští schůzku, čekají venku karabiníci a Benito Mussolini je zatčen. Bez odporu, bez boje. Muž, který se celý život prezentoval jako neporazitelný diktátor, odchází v tichosti do policejního auta. Zpráva o jeho pádu se rychle šíří Itálií a v mnoha městech propuká spontánní radost. Lidé strhávají fašistické symboly, ničí Mussoliniho obrazy a oslavují konec režimu. Po více než 20 letech strachu se fašistická Itálie začíná hroutit. Jenže válka ještě zdaleka nekončí. Adolf Hitler po Mussoliniho pádu zuří, protože dobře ví, že ztráta Itálie může znamenat katastrofu pro celé Německo a rozhodne se udělat cokoliv, aby svého starého spojence zachránil. Benito Mussolini mezitím mizí na tajném místě pod přísnou ostrahou. Je izolovaný, zlomený a poprvé po desítkách let zcela bezmocný. Jenže jeho příběh ještě nekončí. Po zatčení Benita Mussoliniho se nová italská vláda snaží rychle distancovat od fašismu i nacistického Německa. Premiérem se stává maršál Pietro Badoglio. Navenek sice tvrdí, že Itálie bude pokračovat ve válce po boku Německa, ve skutečnosti ale tajně vyjednává se spojenci. 3. září 1943 podepisuje Itálie příměří a 8. září je dohoda zveřejněna světu.
Itálie prakticky vystupuje z války proti spojencům. Pro Adolfa Hitlera je to obrovská zrada. Německo okamžitě reaguje. Spouští bleskovou okupaci Itálie. Německé jednotky obsazují sever země, strategická města i důležité komunikace. Italská armáda se hroutí v chaosu a tisíce italských vojáků jsou odzbrojeni nebo zajati vlastními bývalými spojenci. Hitler mezitím vydává jasný rozkaz – najít Mussoliniho a osvobodit ho za každou cenu. Benito Mussolini je v té době převážen mezi různými tajnými místy, aby ho Němci nemohli najít. Nakonec je držen v horském hotelu Campo Imperatore v pohoří Gran Sasso. Místo je extrémně těžko přístupné a Italové věří, že je dokonale zabezpečené. Jenže Němci připravují jednu z nejslavnějších speciálních operací celé války. 12. září 1943 přistávají německé kluzáky přímo u hotelu. Operaci vede Otto Skorzeny, důstojník jednotek SS. Akce proběhne téměř bez výstřelu. Italští strážníci jsou překvapeni a během několika minut Němci Mussoliniho osvobodí. Celá operace se okamžitě stává obrovským propagandistickým triumfem nacistického Německa. Když Mussolini po osvobození nastupuje do malého letadla, působí úplně jinak než kdysi. Svědci popisují unaveného, nemocného, psychicky zlomeného muže. Muž, který kdysi fascinoval davy, teď působí téměř jako stín vlastní minulosti. Hitler ale Mussoliniho stále potřebuje, ne jako silného vůdce, ale jako symbol, a proto z něj vytváří novou vládu v severní Itálii, takzvanou republiku Salo. Ve skutečnosti už ale Mussolini téměř nemá skutečnou moc. Severní Itálii ovládá především německá armáda a Mussolini se postupně mění z diktátora ve figurku závislou na Hitlerovi. Republika Salo se zároveň stává jedním z nejbrutálnějších období italského fašismu. Režim pronásleduje odpůrce, spolupracuje s nacisty a podílí se na deportacích Židů. Zároveň ale v celé Itálii silí odpor. Partizánské skupiny útočí na Němce, fašisty i kolaboranty. Země se propadá do občanské války. A Benito Mussolini sleduje, jak se jeho sen o nové římské říši definitivně rozpadá. Na jaře roku 1945 se Německo hroutí. Spojenci postupují Evropou, Hitlerova třetí říše umírá a Mussolini ví, že konec se blíží i jemu. Na jaře roku 1945 se nacistické Německo hroutí ze všech stran. Sovětská armáda postupuje na Berlín. Spojenci dobývají Německo ze západu a v severní Itálii se rozpadá i poslední zbytek Mussoliniho režimu, Republika Salo. Benito Mussolini už dávno nepůsobí jako sebevědomý vůdce z 20. let. Je nemocný, vyčerpaný, psychicky zlomený. Mnozí svědci popisují, že působí spíše jako starý unavený muž než diktátor, kterého se kdysi bála celá Itálie. Fašismus se mezi tím hroutí i v samotné Itálii. Partizáni ovládají stále větší území. Fašističtí funkcionáři utíkají a německé jednotky ustupují na sever. Mussolini stále doufá, že se mu podaří uniknout. Zvažuje útěk do Švýcarska, poslední odpor v Alpách nebo vyjednávání se spojenci. Jenže realita je neúprosná. Jeho režim je mrtvý. Ve stejné době Adolf Hitler zůstává v bunkru pod Berlínem a Mussolini si velmi dobře uvědomuje, že pokud padne do rukou partizánů, čeká ho smrt. 25. dubna 1945 opouští Mussolini Milán. Spolu se svou dlouholetou partnerkou Clarou Petacci a skupinou německých vojáků míří na sever. Doufá, že se dostane přes hranice. Během cesty se Mussolini pokouší skrýt. Podle některých svědectví si obléká německou uniformu a snaží se splynout s ustupujícími vojáky Wehrmachtu. Je to až symbolický moment. Muž, který celý život miloval veřejné projevy, moc a obdiv davů, se nyní skrývá před vlastním národem. 27. dubna 1945 je konvoj zastaven italskými partizány poblíž vesnice Dongo u jezera Como. Právě zde Mussoliniho poznají. Když je zatčen, téměř neklade odpor. Nevystupuje už jako Il Duce, silný vůdce Itálie. Svědci popisují tichého, vyčerpaného a rezignovaného člověka. Muž, který kdysi fascinoval miliony lidí, nyní čeká na svůj osud v malé vesnici u jezera. Partizáni mezitím diskutují, co s ním udělat. Mnozí se obávají, že pokud bude předán spojencům, mohl by uniknout spravedlnosti a zároveň v celé Itálii panuje obrovská nenávist vůči člověku, který zemi přivedl k válce, diktatuře i národní katastrofě. Benito Mussolini tráví svou poslední noc prakticky v tichosti. Bez armády, bez davu, bez propagandy. A bez moci, kterou celý život tolik miloval. Jen o několik hodin později přijde definitivní konec fašistického diktátora.
Ráno 28. dubna 1945 je Benito Mussolini stále držen italskými partizány poblíž jezera Como. Druhá světová válka se blíží ke konci. Nacistické Německo se hroutí a v Itálii panuje obrovská nenávist vůči člověku, který zemi více než 20 let ovládal železnou rukou. Partizánské vedení se rozhodne rychle. Mussolini nesmí být osvobozen Němci a nesmí se stát symbolem návratu fašismu. Rozsudek je jasný. Smrt. Benito Mussolini a Clara Petacci jsou odvezeni do vesnice Giulino di Mezzegra a právě zde jejich příběh končí. Krátce po 4:00 odpoledne jsou oba zastřeleni. Přesný průběh popravy dodnes není úplně jistý a historici se v některých detailech rozcházejí. Jisté je ale jedno. Muž, který chtěl vytvořit nové římské impérium, je mrtvý. Jenže tím příběh nekončí, právě naopak. To nejvíce symbolické teprve přijde. Těla Mussoliniho, Clary Petacci a dalších fašistů jsou následující den převezeny do Milána. Na náměstí Piazzale Loreto jsou jejich těla pověšena hlavou dolů na kovové konstrukci čerpací stanice. Davy lidí se okamžitě shromažďují kolem. Někteří křičí, plivají, kopou do mrtvých těl nebo házejí kameny. Je to brutální scéna. Scéna plná nenávisti, pomsty i obrovských emocí po letech války a diktatury. Právě milánské náměstí Piazzale Loreto má navíc silnou symboliku. O rok dříve zde fašisté popravili italské odbojáře a nyní na stejném místě visí mrtvé tělo samotného Mussoliniho. Fotografie z Milána obletí celý svět a stanou se symbolem definitivního pádu fašismu v Itálii. Jen o 2 dny později spáchá v Berlíně sebevraždu Adolf Hitler. 2 diktátoři, kteří chtěli změnit Evropu, končí téměř ve stejnou chvíli. Smrt Benita Mussoliniho je šokující, ale zároveň symbolická. Muž, který celý život budoval kult osobnosti, obraz neomylného vůdce a vlastní legendu, nakonec umírá opuštěný, poražený a nenáviděný velkou částí vlastního národa. Fašismus, který měl podle Mussoliniho trvat navždy, se zhroutil během několika měsíců. A Itálie zůstává zničená válkou, rozdělená a traumatizovaná 2 desetiletími diktatury. Benito Mussolini kdysi slíbil Italům velikost, pořádek a novou římskou říši. Místo toho přivedl svou zemi k válce, chaosu a katastrofě. Benito Mussolini nevytvořil jen diktaturu. Vytvořil nový typ politiky. Politiky založený na propagandě, emocích, násilí, kultu osobnosti a strachu. A právě proto jeho příběh změnil celé 20. století. Když Mussolini v roce 1922 během pochodu na Řím převzal moc, mnoho lidí věřilo, že obnoví pořádek, zachrání Itálii před chaosem a vrátí národu hrdost. Místo toho postupně zničil demokracii, svobodu i samotnou Itálii. Fašismus pod jeho vedením ukázal, jak snadno lze využít strach společnosti, ekonomickou krizi i nenávist vůči protivníkům. A právě v tom spočívá Mussoliniho historická nebezpečnost. Nebyl jen diktátorem Itálie, stal se inspirací pro další autoritářské režimy, především pro Adolfa Hitlera. Právě Mussolini ukázal sílu masových pochodů, propagandy, polovojenských oddílů i kultu silného vůdce a nacistické Německo mnohé z toho později převezme. Přesto Mussolini nikdy nedosáhl toho, po čem toužil nejvíc. Skutečné velikosti. Chtěl být novým Cezarem, obnovitelem římského impéria, mužem, kterého budou obdivovat celé generace. Místo toho skončil opuštěný, poražený a pověšený hlavou dolů na náměstí v Miláně. Jeho příběh zároveň ukazuje něco velmi důležitého, že demokracie nemusí padnout během jediné noci. Může být zničena pomalu, krok za krokem, za potlesku davů, i pod hesly o pořádku a národní hrdosti. Benito Mussolini nebyl nejmocnějším diktátorem druhé světové války, ale byl jedním z prvních, kdo ukázal, jak může moderní totalitní režim fungovat. A právě proto jeho jméno zůstává dodnes symbolem fašismu, diktatury a nebezpečí kultu osobnosti.